Nazdáreček. My jsme teďka tady ve skalách a my jsme vám chtěli říct, že tady jsme na vyhlídce u Lvíčka, jo? A abyste taky viděli, co tady my vidíme, protože to je krásné. Já tu jsem taky, ahoj. Tak se koukají meš. Dobře. Koukají meš se. Takže. Tak a teďka, co tam vidíme? Tady ta nejvyšší, co vidíte za tím žbrdlením. Tady ta. Tak to je sfinga. A pak to, co nevidíte. Tak to je lavice. Tadyhle to před náma, to je mužíček. A pak něco, co vám Fanda přijde ukázat tam takhle blíž, že to tam má takovou knížečku za mým bačíčkem, tak to je lvíček. A to je ta vyhlídka u Lvíčka, tak to je on. Tady. Chcete vidět jeřabí? Jo. A tam ta vedle taková malá, tadyhleta, to je jeřabí. Krásný prostě, krásný to tu je. Jo. To krásný? Jo, krásný. Tam je takový samostatný. A ještě jeden samostatný je tady takhle. Tamhle, určitě ho tam vidíte. Jinak je tady takhle strašně hezky. Koch. Koch. Tak ahoj.